Ale tu na rově budu, ale kapitán. Tak, teraz se lehký pušáří kruh převoze, tak, kruh převoze, lehký pušáří. Pokud. Tak, šerek je, jedeš mě si udělno, ale je, šerek. Jeď. Počekaj, tak. Změň tak, spokojně kierunek sobie změň po překontnej i linie je. Po překontnej kierunek změň. Tak, i zakończ linią. Troszkę spokojnie. Uważajcie, proszę. Półparada. Wyprostowanie. Siada przedełko. Trzymasz tempo. Trzymaj. Spokojnie. Koń. Tak jest.